že čauky a vky, bohužel, teda bohužel, nebo vítejte u druhého dílu ze hry Stranded Deep. Ještě jsem bohužel nevydal první, nebo nestihl jsem to zatím, ale už točím další, takže nevím, jaké na to budou ohlasy, ale na streamu se to hodně lidem líbilo, když jsem tehdy točil. A jsem tu úplně na stejném místě, kde jsem minule skončil. Už jsem tady začal točit a zase jsem říkal, vítejte tady zde u mé mikrovlnky. Nebo jsem tu společně zase se svou mikrovlnkou a takový kecí. Ale bohužel, když jsem hrál asi přibližně minutu, tak mi spadlo nahrávání kvůli grafice zase. Jak už jsme měli problémy i na streamu. Jsem se myslel, že mi crashnula hra, ale naštěstí ne, takže se to rovnou ji uložíme zase. Tak a jediný, co jsem vlastně říkal, že je, že se tady podíváme do různých vraků, jestli tu vůbec nějaké jsou okolo ostrova. Tady nic nebylo a tady jsem tak šel, zatím neplaval jsem ve vodě. A hele, tady můžeme pozbírat nějaký krabí, to mě moc nenapadlo, i když možná je teďka nebudu moc potřebovat, hned vám ukážu důvod. Jinak na velikosti toho kraba mimochodem myslím nezáleží. On je vždycky vlastně stejně velký tady v tom. A musí toho vždy udělat, jinak se pozvracíte a nic vám nepřidá. Hele, stik. No a tady jsem vlastně plaval tak, že jsem si říkal, jestli ho třeba neuvidím tady ve vodě. No a čirou náhodou, počkat, kam jsem to hodil. Tady to je. Tam jsem uviděl sardinky, snažil jsem je se sbírat rukou a taky jsem uviděl tady tohodle. Rejnoka, jak plachtí. Hele, už vylízá sluníčko. A už je tady sluníčko. Jsem ho tam uviděl, tak jsem do něho začal sekat mačetou. A on se prostě nebránil, což je teda super. Bál jsem se, že na mě zautočí tím svým ocasem. Ale nebránil se, takže máme rybu. Což pro nás teoreticky znamená lepší jídlo než kraby. Já jsem tu dalšího nepoložil. Akorát teďka přemýšlím, jak bych to tak mohl uvařit. Takhle se totiž nepeče, to jde slyšet. No můžu ho tady takhle zkusit nechat zatím ležet. Pouze si tady naberu nějaký styky zase. Tak, přiložím. I když vlastně bych tam mohl teoreticky dát palmové listy. Ale teďka kde jsou? Jsem vlastně tady kácel. Jsem měl. Jsem tu vlastně kácel tu palmu předtím. Jo, já jsem z těch listů vykraftil tu postel, tak já už vlastně žádný nemám. Tak tam ještě dáme ty dva styky zatím. Jo, stačilo jenom jeden. Tak a vlastně nic to nedělá, koukám. Takže my bychom ho teoreticky asi měli nějakým způsobem naporcovat. Ale nějak se mi to nedaří. Zkusíme ještě normálně rukou. To je taky nic. Tak to tady zatím tak nějak. Jo, takhle tam necháme. Naháž, dáme tam teda kraba zatím píct. Počkat, ne, teďka jsem hodil jednoho neudělanýho semka, to nechceme. Tady je dáme víc bokem. Tak, a jelikož jsem tady nějak si nevšiml moc teda toho vraku nějakého, jestli doufám, že tu nějaký je teda. Tak nasedneme do člunu a trochu tady ten, to objedeme, jestli si náhodou něčeho nevšimnu. Ono to nemusí jít odsud vědět, ono se to celkem zvláštně vykresluje, tak proto. A uvidíme. Jinak, jak jsem ještě mluvil o tom, že jsem se právě díval na toho gamera, já jsem zapomněl říct tu jednu věc. Tak, to tady vyjedem, tak vyježdíme. A tak jde vlastně o to, že on je známý takový tím, že si vlastně do všeho dává nějaké módy, nebo hlavně do Minecraftu, teda on nehraje klasickou vanilu, pokud jako ho nějak sledujete, nebo vás vůbec zajímá Minecraft. Tak, teda na tom takhle nějak a on právě si tady do Stranded Deep v jeho posledním Let's Play z této hry přidal takový mod, který mu vlastně zdvojnásobí tady to v tom inventáři, že jste si mohli všimnout, že se tam dá maximálně 4 stony, že vlastně na sebe nastakuju.
a pak už musím dávat další, tak mu se to zdvojnásobilo tím modem a mohl si jich tam dávat 8 a je to snadnější na přepravu například toho dřeva. Co to je? Jo, sardinka. A je to vlastně snadnější na přenášení toho dřeva z těch jiných ostrovů a takhle. A proto jsem vlastně si říkal, že bych teoreticky mohl udělat si něco podobného, po případě i víc modu, pokud se ženu. Takže abyste třeba počítali s tím, že do příštího dílu se něco takového objeví. A rovnou právě říkám, nebo vám budu právě říkat, odkud všechno tady toto sháním. Protože nechci dělat jako, že jsem na to přišel sám, nebo tak něco. Jinak ten oheň, on dohořel. Nebo bak. Jo, bak. To je právě tady to, jak jsem o tom mluvil s tím vykreslováním. Že to není ideální moc, takže takhle. Akorát mám takový problém, že tady prostě není ten vrak nějaký, asi jedně, že nějak hodně potopený dál. Ono se to nějak automaticky random spawnuje, ale jsou tady zase tři ty rostlinky, tak je takový zvláštní. Proto jsem se teďka právě rozhodl, že pojedeme na nějaký další ostrov. Takže si zde položíme zapalovače. Jo, uvidím je. Tak, nebudeme je potřebovat. Mačety si taky nebudu. No, i když. Ne. Nebo. Jako podle mě tam určitě najdeme něco, čím bychom to teoreticky mohli sklidit. Při nejhorším si tam vykraftíme. No, není takový složitý problém. Tak tu jednu vodu asi nebudu brát, protože ji teďka vypiju, to nám bude stačit. Pokud nebudeme nějak bojovat se žralokem a tak podobně, tak to v pohodě zvládneme. Tak, teďka akorát sníme nějak toho kraba tady jednoho aspoň. Jo, a máme všeho plno. Tak, teďka se jenom mrknu, jakým směrem pojedeme. A protože jsme přejeli minule z té osmdesátky, tak tohle není 80 tam tím směrem. Tak bychom se mohli jet podívat právě tam. Takže jdem. Taková výpravička. Počkat, vyhodil jsem tu flašku té vody. Já vyhodil. Vlastně už je prázdná, takže je mi teoreticky k ničemu, dokud nebudu mít ten kbelík. A napít se tam vlastně můžeme z kokosu taky, takže to taky není problém. Pokud by na nás náhodou teda tady nezautočil někdo. No, jo. Pokud by na nás náhodou zautočil žralok a my bychom to nezvládli, tak. Tady máme už to sejvnutý. Takže je to v pořádku. Ale tady něco je. Rychle pryč. To je taky to mečoun, nebo jak se to jmenuje, ne? On je myslím neškodný, on neutočí, ale shazuje ze člunu a pokud by nás náhodou jednou shodil, tak jsme na věky věku v háji. Jednoduše řečeno. Protože to se mi už jednou stalo, potkal jsem ho prostě. A už se na ten člun nedalo dostat, dokonce mi ho jednou i potopil a pak jsem tam prostě plaval. Asi 5 minut, než se to vynařilo. Oh, ale teďka mi nedošla jedna důležitá věc. A to, že právě zapadá slunce. A já jsem si prostě tady vyjel na moře na jiný ostrov. A tady je zrovna žralok. Ježíši Kriste, rychle. Musíme doufat, že projedeme. Pojď. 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 Pěkně. Tak jo, to pro nás znamená, že vystupujeme. Vidíte, žralok se i tak snaží. Ale marně, svině jedna. Tak a přijeli jsme tam z toho ostrova. Takže se podíváme rychle na kompas, ať si to zapamatujeme. A je to přibližně desítka tady z tohoto místa. Mezi tady tímto velkým kamenem a naším raftem. Takže to máme. Tak, teďka se odbagneme trošku. A pozbíráme tady rovnou nějaké kamení.
To se vždycky hodí. Kamení prostě musíme vždycky sbírat na ostrově. Dokud ještě máme dostatek dřeva, tak sbírat kamení, kamení, kamení. Pak už ho tam možná budeme nechávat a budeme brát hlavně spíš dřevo. Samozřejmě se to dá nějak v tom přepravit, ale je to příliš. Hele, tady máme rovnou. Čekat, nemůžu vyskočit. Tak, co tam máme? Nějaký světlo, ale. Koukám, že mi ho to nějak nedalo, tak ono se asi něčím bude muset aktivovat přímo. Že ho asi mám někde nějak na sobě. Hele, levitující palma. Zajímavý. No a jak jsem říkal, tak vážně nastala noc. Jej. Takže bude velmi snížená viditelnost, i když nám krásně svítí měsíc. Čehož bychom mohli tam u toho využít. Protože bychom tam možná teoreticky něco i mohli vidět. Nemá smysl podle mě nějak zbytečně se zdržovat, ale radši si to uložím tady. Kamení jsem tady moc nenašel, teda jenom 4 zatím. Ale nevadí, tak a my to riskneme, i když jsme tady viděli toho žraloka. Oni jsou tady stejně vždycky, prostě. Ono není tak nebezpečný, pokud s ním nezačneme hned bojovat. Vždycky se mu většinou dá ujet, skoro. To není tak hrozný. A tady uvidíme, že nic neuvidíme. Ale riskneme to. A zkusím se potopit. A není to tak hrozný, ještě se teda ale rychle vytopíme. Vytopíme. To zní divně, nadechneme prostě. Tak. A jdem na to. Ne. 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 Já se zabijím. Ona tady vyplula taková lionfish. Jo. Ale nezobrala mi životy naštěstí, akorát můžete vidět, jak mám teď takový krásný pupinky na rukách. Ona nešla moc vidět. Oh, žralok, žralok, žralok. Jedem, jedem. Já jsem říkal, že je to špatný nápad. Ale až v půlce cesty. Nedošlo od minulého dílu, že jsme skončili už tak přibližně tak ve 3/4 uběhnutého dne. No nevadí. Teoreticky máme sekeru. A teoreticky tu jsou ty, takže noc přeskočíme. Nebudeme se zbytečně zdržovat. A uděláme si zde jednu postel navíc. Bum, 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 bum. Tak. Super. Tak, naházíme to někde tady. To bychom měli. Ta pádla ne, zase sekirku. Ještě si uděláme i sticky. Vrskneme je k tomu. A teďka musíme najít tu rostlinku. Au, tu nemáme ničím, čím zničit. Jo, dobrý. To můžeme vzít sekerou. Tak to je pohoda. Hele, tady... What? Tady taky třetí. Tak, a teďka? Ještě nemůžeme craftit postel. Tak pozbíráme pár styků ještě tady po zemi, co jsou. Jinak tam v tom vraku tam zase najdeme hodně věcí, takže pokud tam nenajdeme plno stejných věcí, tak to bude, tak nám to zaplní hodně velkou část inventáře. Což znamená, že nemá smysl tady kácet zase tamto lano. A nebo kácet. Super, tak máme další postel. To bude na každé most, na každý most, na každý mostrově jedna postel. Tak, a máme tu ráno. Aha.
Nejsme na jezení super, takže vezmeme kokosy. A na ním prej stačí nějak hodit jenom. A on by se měl rozbit. Akorát nevím jak, jestli já mám takhle jenom pustit. A nebo jestli ním mám tak bušit, jak jsem to dělal předtím. Bum. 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 Já to chci prostě vyzkoušet, no, jestli mi to půjde, ale vidíte, že mi to moc nejde. Bum. Ještě. Uchop se. Bum. Nedáří se. Využijeme sekírky. Proto jsem si ji vzal. Bum. Udělali jsme díru. A můžeme ho vypít. Tak, teď ho zase vyhodíme, protože už je vypitý. A rozpůlíme. Tak, ještě z tohohle si uděláme i pitíčko. Tak, máme napití a tady ještě další. Ne, ono prší, zase snížená viditelnost. Já na to mám fakt štěstí, jo. No a mlha, super. Já už jsem ten jeden vypil, tak ho musím vyhodit. Tak, už jsem vypil i druhý. Tak, teďka je rozbujeme. Škoda, že ten déšť nepřeskočíme tím, že bychom se šli vyspat. To je celkem dost jaksi problém. Ale tak sníme to. V pohodě, jak jsme na tom. Mě ubili životy. Sakra. Si nejsem jistý, jestli jsem to uložil po tom, co mě napadla ta ryba, ale radši to ukládat nebudu, protože by nás tohle teoreticky mohlo zabít. A já zkusíme se vyspat, jo, nejde to, bohužel. Tak jo, co já budu dělat teďka? Jako teoreticky můžu vyplout a podívat se tam i v té mlze, schválně, jestli tam bude lepší viditelnost. Já myslím, že bychom to mohli zmáknout, ale jestli tam zase narazím do ryby, kterou neuvidím a zahlídnu až úplně v poslední části, tak to je na nic. Ježíš, tady je žralok. A nějaký malej. Jaký to je? Útočí nebo neútočí? Jo, on je takový hodně, jo, tady ten, on je takový hodně rychlý, ale mně se zdá, že nenapadá. Že dá se říct nažranej. Tak to můžeme risknout. Jo, teďka už nezautočí, tady vevnitř snad. Sekera, co to bylo dál? No, ta jedna, nějaká vrtulka. Belík. Mačeta. Světlo. Já to už jedno mám. Já mi už mám plno. Sorry, sorry. Nadechnout. Dobrý, musíme se něčeho zbavit a to rychle. Takže tuhle sekírku, ta už je skoro rozbitá, máme další, kterou nemůžeme vykraftit, takže by teoreticky měla být lepší, ale možná je horší. Tak, seberme tohle. A tam to už nemůžeme, vyhážeme tady to kamení. Máme světlo. Ne, takže si to zase nabereme. Tak. A rychle ven. Už se topíme. Dobrý, dobrý, dobře mi. Tak jo, teďka je pro nás úkolem tady super. A teď se musíme vrátit. Snad je to tady tohle. No a jelikož tohle asi neskončí do noci, nebo skončí až jak bude zase noc pomalu. Tak bychom to teoreticky mohli risknout. Protože jsme přijeli tady a tady, když bychom chytli ten kurz, tak bychom tam mohli doplavat. Jinak vidíte, že kamení máme 4 a už prostě tady kbelík a takhle a už prostě nemůžeme sbírat další věci. Jo, akorát se můžeme mrknout ještě tady někde.
Byl vrak, tím jsem si jistý, že tady něco bylo okolo. Ještě, když jsem tady tak chodil, tak se mi zdálo, že jsem něco zahlídl, takovej ten malý, jako rád, že tady už vlastně ten jeden byl takovej ten vytopený, že. Ale já bych přisahal, že jsem viděl ještě jeden ve vodě a byl hodně u břehu a nevím, jsem si jistý, jestli jsem k němu šel. Tak to tady tak proběhneme ještě okolo, jestli to bylo tady vůbec, anebo jestli jenom, jo, tam je, tam je, tam je. Hele, tak vyhodíme, tak pobereme, sníme. Vezmeme. Easy peasy. No a vlastně bychom těho kamení teda teoreticky mohli pobrat 8, když bychom měli ten mod. Já si myslím, že nám to akorát zkrátí čas. A nebudu to třeba pak muset nějak zbytečně stříhat, když už bychom jezdili znovu a takhle. Kolo toho, tak to je lepší než mačeta. Mačety máme tam dvě. To je lepší, pokud máme lepící pás, nemáme lepící pásku. Tu jsme nenašli. Tak nic, to nevadí. Kdybychom měli k tomu lepící pásku, tak si můžeme udělat obvaz. A díky tomu bychom vlastně přežili a zachránili se tady od toho ubývání životů. Akorát koukám, že mi zatím ubyl pouze jeden, tak si to zase riskneme to a uložíme to i s tím. Tak a teďka nabereme ten kurz. Takže to bylo tady k takhle. Takže tam pojedeme a uvidíme, jak na tom budeme. Jsem schválně zvědavý, jestli tam dojedu takhle, nebo jestli jsem úplně lempl a nedám to. Samozřejmě se nepočítá, když mě zhodí žralok nebo něco podobného. Na to ještě nejsem zvyklý. Tak a jedeme. To fičí. Ale dobrý, teďka z toho člunu nepadám. Možná je to tím, že mám plný inventář a jsem jakože těžší, tak jsem v něm víc zabedněný, ale nechci to zakřiknout, protože nějak ujíždím dozadu, se mi zdá. Jo. Ale to jsem se tak neměl pohnout. Počkat, jenom se mrkneme, jestli máme. Ne. Sakra. Já myslím, že někam dojedeme, ale vůbec nevím kam. To bude problém. Trošku náš. Zase to tak divně škublo. Kvůli tomu prostě pořád. Tak jedu blbě. Ačka rád, když jsme jeli bys tam na tu stranu, tak bychom možná. Tam už něco vidím, ne? Doufám, že to ono. Jako ještě jsme toho neměli tolik, takže ono se nic neděje, když už jsme náhodou úplně ztratili ten ostrov, ale já myslím, že to není takový problém, oni se pak objeví, jak přestane pršet. Oni se pak, hele. Mrknem tam. Já bych mrkl. Hele, super, ono se nám rovnou i vyjasní, takže vidíme, jestli tu jsou žraloci. Já myslím, že je to ten můj ostrov. Snad, protože není tady blízko žádnej další. Jestli to není on, tak jsme jeli určitě úplně blbě. Počkat, tohle už jsme vybrali, si myslím. A nebo ne, to je nějaký, to je jiná loď. Tu jsme nevybrali, tu zle jsme nevybrali. Takže zase nahoru. A dolů. Tu nic není. To musíme vplavat až tam dolů, tak se ještě nadechneme. Tak ať si nás všimne každý žralok v okolí. Jo, a tu máme nějaký toolbox. Ano, lepící páska. Super, tak já bych to pořešil asi tak, že se sem hned vrátím. Jenom si dojedu tam na ten ostrov. Budeme to zatím nazývat tam ten ostrov, kdyby to náhodou nebyl ten náš. Je to ten náš, vidím tam campfire. Ohniště samozřejmě.
Já tomu budu říkat takhle těmi anglickými názvy. Jsme sem dojeli fakt správně. To mě posar. Ne, pardon, za to zprostý slovo. Tak. A tady to zase vyhážeme. Je, máme další kanistr vlastně, když nad tím tak... Ne, to jsou rozdílny, super. Tak, to potřebujeme. Jelikož nám dochází určitě voda už a nemáme, tak si zajdeme naplnit. Tak, stačí, když do toho takhle dřepneme. Myslím. Jo, a vidíte, už je v tom voda. Šup, oděláme hotového kraba a mrskneme tam ten bucket. Tak. A tady máme ještě jednu součástku pro motor. Díky tomu si pak můžeme vycraftit jak kdyby motorový člun, i když ono je to spíš motorový vor. Tady máme tu flašku, tak si ji položíme někde tady blíž. Tak a já myslím, že už toho bylo stejně celkem dost. Takže pro tento díl to už bude asi všechno. Pokud se vám video líbilo, tak můžete zanechat lajka. A popřípadně nějaký pěkný koment s nějakou radou. Třeba pokud jste na něco nějak přišli a takhle. A u dalšího dílu nebo jiného videa čau kevky.